Dámy a pánové, vítejte. Jsme těsně před víkendem, který bude ve znamení Diabla 4. Dnes večer totiž startuje Server Slam. Poslední beta víkend, který bude zahrnovat spoustu změn, o kterých jsme si v minulosti povídali. A nezůstalo pouze u toho, protože Blizzard, jak avizoval dopředu, provedl dost rozsáhlé balanční změny u jednotlivých klas. A protože není čas ztrácet čas a Server Slam je skoro tady, jdeme rovnou na to. Server Slam, jak Blizzard pojmenoval tento beta víkend, je ve znamení zátěže infrastruktury serverů a cíl je dostat co nejvíce lidí do hry a díky tomu máme opět možnost si Diablo 4 zahrát. Server Slam začíná dnes večer 21:00 našeho času a potrvá do 14. května, to je do neděle, a končí opět v 9 večer. Máme tedy 48 hodin na hraní, testování a vyzkoušení řady změn, které vývojáři učinili od posledního beta víkendu v březnu. Maximální level bude tentokrát 20 a hráči nebudou mít k dispozici charaktery z původního testování. Co bude ale k dispozici je Ashava, kterého, pokud pokoříte na levelu 20, získáte trofej na svého oře, kterého si odemknete v červnu. Pro nováčky samozřejmě platí i původní odměny, to je beta Wolfpack za dosažení levelu 20, alespoň s jednou postavou a pár titulů. Ashava bude k dispozici poprvé v sobotu v 18:00 a poté se ukáže každé 3 hodiny až do 18:00 v neděli. Máte tak k dispozici 9 pokusů na zabití a získání trofeje. Budou k dispozici všechny klasy, celý region Fractured Peaks a první příběhový akt. Momentálně již běží preload na všech platformách, Battle.net appce, Xbox i PlayStation Store. A co se vše změnilo od posledního beta testu? Kromě změn, které jsme si popisovali v minulosti, například úpravy dungeon layoutů či nemožnosti je volně resetovat, došlo Blizzardem k rozsáhlým změnám u všech klas. A díky neoficiálním patch notes, které se daly dohromady díky dataminerům, je máme k dispozici. Nechci to lít ale do hloubky, protože změny jsou jen hrou čísel. Vypíchnu ale ty nejdůležitější. Obecně se hodně hýbalo s takzvanou šancí na lucky hit, která aplikuje dodatečné efekty u abilit. Šáhlo se na řadu abilit a velký počet pasivních talentů a jdou v ruku v ruce se změnami, které Blizzard před časem nastínil. Jdeme na to. Barbar dostal menší nerf poškození u Hammer of the Ancients. Buff z Violent verze bude nicméně trvat o něco déle. Vervent byl posílen za cenu vyšší náročnosti na Fury, stejně tak byl posílen Furious Vervent, který aplikuje krvácení. Furious Upheaval dostal výraznější nerf na stakování poškození z jiných skillů, a to z maximálních 80% na 30%. Iron Skill vám bude dodávat více životů. Challenging Shout bude trvat méně a Railing Cry vám bude zajišťovat o více jak polovinu méně generování Fury. Far Cry vás bude posilovat kratší dobu a jeho Power verze již přidá pouze 10% poškození navíc. Z pasivních talentů je největší zásah u Tough as Nails, který výrazně sníží vylepšení tzv. Trnů, kdy vracíte poškození nepřátelům, které vás zasáhnou. Z maximálních 60% na pouhých 9%. Dočkáme se ale výrazného posílení bleed efektů z těchto trnů. Došlo také ke snížení procent u řady pasivek, okřikům a mitigace poškození od nepřátel. U Druida se čekalo, jak Blizzard zakročí, a změny jsou následující. Došlo k posílení generování spiritu u řady zákonních abilit, Claw, Maul či Art Spike. Naopak Stormstrike dostal menší nerf, protože se často upřednostňoval před ostatními. Landslide dostal výraznější nerf poškození, naopak Lightning Storm bude o něco silnější. Vlkodlačí šred nyní u prvního útoku popoběhne k nepříteli a u Pulverize si na Overpower budete muset počkat o 2 vteřiny déle. Cyclone Armor dostal snížení redukce poškození z 20% na 10% a naopak Debilitating Roar bude silnější. Nejvýraznější buffy dostal Druid u svých pomocníků, které hráči často zcela přeskakovali. Pine Creeper se přejmenoval na Poison Creeper a jeho poškození jedem se zvýšilo 3x z 15% na 45%. Vlčí aktivní abilita je také zvýšena o více jak trojnásobek, a to z 35% na 110%. Aktivní poškození u Havranu se zvedlo na dvojnásobek. Medvědí Trample dostal výrazný buff poškození. Základu 3x, Enhanced verze poté dodatečně 5x, ale bonus se redukuje mnohem rychleji. Boulder nyní bude odhazovat nepřátelé opakovaně a všechny ultimátní schopnosti obdržely snížení cooldownů. Druidovské pasivky obecně dostaly snížení procentuálních čísel, výrazná změna i u Wild Impulses v poškození a u Abundance došlo ke snížení generování spiritu kvůli navýšení generace u jednotlivých abilit. Swordska se nevyhla nerfům, hlavně u abilit, kde se to očekávalo, nicméně je tu i pár buffů. Ten dostal například Incinerate a není vůbec malý, a to jak v základu, tak jeho dodatečný burn efekt. Stejně tak jeho enchantment se bude projevovat mnohem častěji. Charged Bolts dostal slušný buff jak v základu, tak u Enhanced verze. Chain Lightning má snížené poškození v základu, bude přeskakovat jednoho nepřítele méně a Greater verze dostal výraznější nerf z 25% poškození na 10%, tedy o více jak polovinu. Rostnová má nově delší cooldown, nicméně Freeze vydrží o vteřinu déle. Vylepšená verze jsou také ponížené. Ice Blades mají zvýšený cooldown a menší damage.
Specializované verze poté redukují cooldown svůj či ostatním skillům mnohem pomaleji. Hydra nyní vydrží pouze 10 vteřin na místo 12 a snížilo se jí poškození takřka 3x. Jednalo se s řetězovým bleskem o nejčastěji využívané ability. Meteor dostal buff, stejně tak jeho enchantment. Sorcka obecně dostala nerf na bariéry, včetně pasivních talentů, pomalejší nárůst redukce poškození vůči elitkám či kratší bariéry samotné. Rogue se dočkala také řady změn, a to u nejvíce používaných abilit. Penetrating Shot, respektive jeho Enhanced verze, je silnější dle počtu prostřelných monster. Právě toto poškození bude získávat na intenzitě 2x tak pomaleji. Advanced Twisting Blades budou snižovat cooldown ostatních abilit 4x pomaleji a Dash se dočkal zvýšení cooldownu na 12 vteřin, což bude mít za následek výraznější snížení mobility rogu na blízko. Osobně jsem zde čekal i nerf poškození, ale nestalo se tak. Všechny Imbuement skilly dostaly vyšší cooldown z 9 na 13 vteřin a kritické zásahy s jedovým Imbuementem dělají nyní více jak 2x vyšší poškození. U pasivních talentů proběhly buffy v mitigaci a Mending Obscurity vás bude léčit ve stealthu 3x tak více. Došlo nicméně ke snížení šanci na crit u skillů s Imbue efektem. Tak a jsme u Necromancerů, kde byl zásah do kostlivců hráči nejvíce diskutován. Snížení poškození se nevyhlo základnímu Bone Splinters, a to z 22% na 8. Naopak budou generovat o maličku více esence. To platí i pro Decompose. Bloodlands se dočkal zvýšeného poškození za cenu vyšší náročnosti na esenci. Paranormal verze následně o něco více redukuje cenu esence. Bone Spear, respektive jeho Enhanced verze, dostala buff poškození. Naopak Corpse Explosion poškození se snížilo o třetinu. Oblíbená Blood Mist má nyní vyšší cooldown a Golem má sníženou damage o polovinu. Necromancerské pasivky jsou zdrojem zmiňovaného nerfu, konkrétně Death's Defense, který zajišťoval při namaxování, že váš pomocník nemůže dostat poškození za více jak 25% svých životů. V praxi tak kostlivec vydržel 3 až 4 velké zásahy. Se změnou se toto zvyšuje na 45%, tudíž nyní kostlivci vydrží 2 velké zásahy a třetí je zabije. Naopak ostatní talenty pomocníků se dočkali buffů, konkrétně Skeletal Mage Mastery a Golem Mastery. Tak co říkáte na změny? Za mě je řada změn víceméně očekávaná a jde v ruku v ruce s tím, jak hráči upřednostňovali jednotlivé buildy a schopnosti. Můžeme samozřejmě namítat, že některé změny jsou málo výrazné či naopak, ale je stále nutné brát v potaz, že většina z nás si mohla osahat jen malou část hry a nemůžeme tak hodnotit změny ve vztahu k late game. Druidové se dočkali vyšší generace spiritů, na což jsem já osobně při hraní narážel neustále a nerfy u sorcky se dali očekávat po prvním dni v hraní v březnu. Jsem také zvědav, jak se v beta víkendu projeví změny v dropování legendárních předmětů. Drop byl pro tento víkend ponížen a měl by se přibližovat stavu, který bude v plné hře. Aspekty z dungeonu samozřejmě zůstávají a okultista je opět k dispozici, nicméně zde pozor. Okultista se totiž standardně zpřístupní na levelu 25, což s ohledem na level cap v tomto beta víkendu by mohl být problém. Nicméně, a to je důležité zmínit, v momentě, co získáte svůj první legendární aspekt z dungeonu na svou postavu, okultista se vám otevře. Pokud ale uděláte na své první postavě všechny dungeony ve Fractured Peaks a získáte tak všechny aspekty, další již na altech nezískáte a okultista tak může být pro zbytek postav uzamčen. Je otázkou, zda by se okultista odemkl v případě, že si aspekt pomocí sdílené truhy přesunete na jiný charakter, ale pro jistotu toto celé zmiňuji a ověříme si to při samotném hraní. Je také otázkou, zda a jak budou dropovat samotné aspekty, které naznačoval Ash Sweetring, ale dle mého to bylo celé trošku špatně vysvětleno a funkce zůstává od března stejná. Teď už vás nebudu zdržovat, ať se můžete sami pustit do serverslamu či pročítání změn u jednotlivých klas. Níže v popisu videa naleznete odkazy na klas změny a až budete běhat po Sanctuary, vyhledejte si klan s tagem KMNT a zažádejte si o přístup. V průběhu víkendu budu přijímat všechny zájemce do našeho klanu. Co se týče souhrnu středečního livestreamu, dočkáte se po serverslamu. Trochu se mi nakupila práce, takže to postupně budu vše točit a mezi tím můžete dorazit na můj Twitch, kde pro vás dnes večer před spuštěním slamu budu mít menší překvapení. Díky moc za sledování, komentáře, vaši přízeň a u dalšího videa. Čau.